Usekli jste někdy někomu hlavu, vole, bylo to tak satisfying. Kámo, holy shit. Hell no. No. Oh my goodness, Valentine! No, Whoa, no! Oh, a double clutch dipsy do! A na koho se dunknul, ale já to nechápu. A myslím, že to je... Běž. Taková trojka. Ah, 6-7. Tak teďka hrajeme jedničku za co? Přesně tak, vole. No, je to... No, to je mrtvé jak svině. Jdi do prdele. Fresh. Tragédia. Piči, vole. Fakt jen nekoukám se. Smaží, ty. I'ma have to dig you down on some extra shit. Co se tam dostává zadu? What the? That's how devious backshots, kámo. Kurva. Jodle. Píče, co to je? Já nevím, ale... Knockout. Kámo, takhle loktin jsem nebyl od maturity, kámo, o můj bože! Ježíši Maria. Nice. Nice. Ano. Na kámo. Až piču. Až si piču. Ne! Ne! Tyhle vole, vůbec trefil, kurva. Grimace, vole. První No, Epstein, druhý vole Trump. A... A moment, jako. Fuck. No takhle. Ne to ne. Mám nápad. Jo, vím kam. Já jsem tak bez to zkusil jo, jak taká. Když jsem si to hned uvědomil, tak jsem se hned otáčel. Golub. Jebaný golub. Koukej. Já to se to pičuje. To je na pičovina. Nemá. Já to Má na pindoura. Co prosím? Nechci to rozebírat. Já taky nemám 5 euro. Halo. Ne, ty máš mikropenňura. Co? O tom se nebudem... Proč to musel říkat? Jo? Jo. Ty si vemene. Nejde odvidět. Co? Co? I'm shutting you down, Bento. Yeah. Yusuf said you tried to make trouble. Pak ty jsi Well, mrtvý. Yusuf was right.
and you're fucking dead. Sarta, je ti něco? Ty pičo. Němu nic. Možná mám high ground. Takový výbušnější by byl zatočný. Tak. Čede. Kde ty vole? Jo, to se vezmu. Oh shit. To je bombák z vině. Tak já jdem na vyše. Já se snažím vypadat starší, vole, aby na mě letěly milvky, jo. No tak to je úplná pičovina. To si děláš prdel. Jo, ty jsi dole, aha. Ok, jdeme moment. No. Jste barely vůbec. O, Ty to neblíž? Ok. ty vole. Jsi nechtěl? Já vole. It was stuck in time. Tápek byl, vole, fuckboy, dokud nepřišel na ječnou. Kámo, co to? Já jsi ze mě prdel, vole. Kámo, víš, jak jsem vypadal předtím, než jsem přišel na ječnou? No měl zelenou hlavu, no. No to taky, vole, a byl jsem, ještě jsem šure. Už nemůžeš nic říct, tak konec prostě. Způsob, kámo, počkej. Píčo. Ale víš co, já budu hodně hodnej a pošlu ti to video, jo. No já to nikomu posílat nebudu, jestli nechceš. Jako klidně pošli, ale... tak jako mě to už je... To je jako reálně jedno, je to... Jen prostě, takhle, já sám se na to nemůžu dívat. OK. Jo, já to chápu, vole, mám to úplně stejně. Počkej, já se musím jít na tohle, vole. Nebyl, vole. To nebyl. Yeah, whatever. Good luck. Co? Odešel do zdi prostě. To bude do 3/4. O, krystal. Aha. Ještě na mý dvojče, jo, zmrde. Tak to. Já prdel. Jsem se mnou hlavu za tohle. Co tady zkouší kokot. Nebuchá, jo? Jo, on to hoří hned, OK, no to je to nový, ne? Když jsou v hradě, tak do píči. Dobrý. Ještě, že mám vole ten exit. To se tak vyplatí. On to rozchodil ten cápek. What the fuck? O kurva. Víš, že tam bude nějaký velký zmrt v tom. Maron von Cecil. To. Co jsi to řekl, vole? Baron von Cecil. What the
fuck? No se však se někdo topí teď. Jo, on chodil bez hlavy, ale to je ten týpek, co už si mu vsek hlavu. What the fuck? That boy's stuck in time.